Dobrý den. Vítejte v pořadí u 6. dílu naší podcastové série Na hraně vítězství. Mým dnešním hostem je Nela Chromcová. Mladá 26letá žena, která se rozhodla, že baby nebude sedět v koutě a učinila zásadní životní rozhodnutí. O tom, co ji formuje na její cestě životem a o tom, proč je dnes tam, kde je, si budeme povídat v dnešním díle. Nelo, ahoj a vítej ve studiu. Ahoj Tome, moc krát děkuji za pozvání do dnešního podcastu a zdravím i vás. Nelo, já začnu na začátek otázkou, kterou má každý můj host na startu stejnou. A to je otázka, kde započala a kudy vedla tvoje cesta do financí, potažmo do NEO. Moje cesta započala pozvánkou od mojí nadřízené Kateřiny Gola, kdy vlastně mě pozvala na první úvodní seminář. A já jsem víceméně byla hrozně ráda, že to udělala, protože v tu dobu jsem polemizovala o tom, jakým směrem se vydám, protože původně jsem vystudovaná zdravotníkem a tou cestou jsem myslela, že už nebudu dál pokračovat, protože vyskytaly se tam různé komplikace a tak jsem byla ráda právě, že teda mě pozvala na ten úvodní seminář, kam jsem přijela. A v celku mě to nadchlo, nebo ne v celku, ale hrozně mě to nadchlo a od té doby vlastně už jsem tu. Jak je to dlouho? Jak dlouho jsi s námi v NEO? V únoru letošního roku to byly 3 roky a vlastně teďka jedeme 4. rok, kdy vlastně jsem se v první fázi neže rozhodovala vlastně, jestli to budu dělat naplno, ale byl to pro mě v první fázi takový jako koníček spíš, protože jsem byla zaměstnaná, nebo stále ještě jsem na poloviční úvazek zaměstnaná a postupem času jsem zjišťovala, že mě tato práce vyhovuje a že mě naplňuje a chci to dělat naplno profesionálně. A co byl ten impuls, při kterém ses rozhodla, že do toho půjdeš naplno, jak říkáš? Tak tím impulzem bylo asi hlavně to, že jsem zjišťovala, co to pro mě znamená, že je to pro mě velká časová svoboda, že si tady dokážu vydělat daleko víc peněz, pokud-li pracuju. a to bylo asi jedno z nejdůležitějších a taky kolektiv. Protože kolektiv má pro mě velký význam a tady se cítím hrozně příjemně. Dobře, nepustím tě jenom tak z té otázky a zeptám se tě, kdy přišel první moment, kdy jsi řekla, že nechceš být v tom zaměstnání na plný úvazek a trávit tam veškerý svůj čas. První moment přišel ve chvíli, kdy jsem zvažovala, jak to udělat s časem. Protože jednak zaměstnání na plný úvazek zabere dost času a druhá věc, studuju ještě vysokoškolské studium, který taky zabere docela hodně času, takže potom bylo na zvážení, co vlastně půjde z kola ven, protože čas máme všichni stejný, máme 24 hodin denně a pro mě bylo důležitější si budovat vlastní sny, vlastní cíle a to mi dává NEO. Takže bylo to spíš racionální rozhodnutí, tak jak popisuješ, že něco musí z kola ven, nebo to bylo o tom, že ty sama si chtěla od života vlastně něco víc? Chtěla jsem být nezávislou ženou, která má své peníze a své zázemí. Já o tobě vím, že ty jsi velice cílevědomá žena, cílevědomý člověk. Byla jsi takhle cílevědomá už jako malá holka? No, myslím si, že byla, protože celý život jsem takový bojovník, ať to byly jakékoliv dětské soutěže, tak jsem měla touhu vyhrát a tu touhu mám vlastně dodnes, protože tak jak to bylo v dětství, že při hrách člověk chce vyhrát, tak stejně dneska mám takovou stejnou touhu, že chci to, co začnu dělat, tak chci dělat naplno a chci v tom být dobrá. Kdy přišel ten moment, kdy jsi řekla, že nechceš žít jenom ten obyčejný život podle šablony, tak jak ho žije spoustu ostatních lidí?
Tak ten moment přišel už vlastně v mých dětských letech, kdy jsem viděla i moji mámu, jak podniká celý život a dala nám pěkné zázemí, i když byla v podstatě matkou samoživitelkou, tak nám dala všechno, co mohla a myslím si, že jsme měli hodně pěkný život s tím, že já bych ráda jednou svým dětem dala to též. A je něco, co tě mamka naučila a ty to používáš dodnes? Byla bych sprostá, ale je to, že i kdybys měla zdechnout, tak do té práce musíš žít a musíš pracovat. Zmiňovala jsi, že mamka na vás byla sama a vím o tobě, že máš ještě 2 sestry, tak vzpomeneš si třeba na období, kdy jste doma museli řešit peníze a tím pádem i jejich hodnotu? Ano, samozřejmě byly taky časy, kdy se řešily peníze, protože třeba se sešlo více různých situací, kdy bylo potřeba více peněz, ale mamka je taková, že vždycky chce mít takový ten polštář, když teda se něco stane, tak aby vlastně ty peníze byly dostupné. A taky jedna z věcí, že mamka nikdy nerozhazovala, jo. Nejezdili jsme na hromady dovolených a i když podnikala, prostě žili jsme víceméně skromný život. Mhm. A jak moc tě formovalo to, že jsi žila jako malá bez tátu? No tak nemyslím si, že mi to nějak ublížilo. A tím, že mamka i sama zvládá veškeré i mužské práce sama, tak nám to všechno předala a my nemáme se sestrama problém ani třeba v přezutí kol na autě a různé opravy, jo. Takže myslím si, že mě to dalo takový režim a tím, že fakt nemáme problém udělat cokoliv i z těch mužských prací, tak na druhou stranu je to ale i nevýhoda potom třeba pro potenciálního muže. Dobře, teď jsi mi dobře nahrála, takže další otázka je, zda podle tebe mají muži problém s ambiciózními a úspěšnými ženami? No, záleží kteří. Jsou 2 typy, kteří jsou taky ambiciozní a úspěšní. Někteří si teprve šlapou tu cestu k tomu úspěchu, ale i to se počítá. A potom jsou ti, kteří jsou pohodlní, většině si třeba stěžují, že něco nemají, ale nic pro to neudělají. Okay. Myslíš si, že je pro mladou ženu těžší získat respekt okolí, kolegů, přátel, než pro muže? Myslím si, že to těžší asi je, ale nevidím v tom nějaký velký rozdíl od muže. Jako ano, muž má přirozený respekt od společnosti, pokud opravdu vypadá jak muž v dnešní době, ale myslím si, že žena, která ví, co chce a jde si za tím, tak a že ten respekt z ní celkem i číší. A zažila jsi ty osobně někdy situaci, kdy někdo zpochybňoval tvoje třeba výsledky jenom kvůli věku nebo vzhledu? Setkala jsi s takovou situací někdy? Určitě zažila, protože lidi často přiřazují můj úspěch k tomu, že si řeknou, no, ty jsi pěkná, ty to máš jednodušší, i když já osobně si prostě nemyslím, že bych byla nějak Bůh ví jak pěkná, ale jsem prostě normální holka z vesnice, jo, ale je to, bych řekla, taková omluva pro ty lidi, kteří se ani nesnaží něco pro sebe udělat nebo mít se líp. Jak se tady s těmi předsudky vyrovnáváš? No tak ze začátku to bylo takové těžší, protože mě to samozřejmě mrzelo těch lidí, ale čím dále jsem tady v tom biznise, tak tím líp to asi začínám vstřebávat. Už na to mám nějaký svůj pohled s tím, že vím, jak lidi fungují, vím, že je tady spousta závistí a dokážu s tím pracovat. Už si to umím v sobě zpracovat. Co bys poradila lidem, kteří mají třeba strach udělat krok vpřed kvůli názoru okolí? Asi bych jim řekla, že pokud máte kamarády, kteří jsou opravdu kamarádi, tak se nemáte čeho bát
ale na druhou stranu je taky spoustu kamarádů, rádoby kamarádů, kteří se potom podle toho taky zachovají. Jo? Takže když potom má člověk třeba úspěch, tak jim to nepřejí. Je to taková ta škodolibost až. To, že se setkala se závistí, jsem teď pochopil z tvých odpovědí. Zeptám se, jestli tě překvapilo teda někdy z okolí tvých přátel, kdo ti fandil na jedné straně a kdo třeba naopak ne? Je spoustu kamarádů, kterým už teda neříkám kamarádi, kteří se zachovali tím způsobem, že no, Nela a ta její sekta, jo, že prostě vyloženě šlo vidět, že mi to nepřejí, ale taky je ten druhý opak, kdy jsem třeba vyhrála obchodníka měsíce, přijala jsem bavorákem firemním a jeden kamarád mi říká, tyjo, ale proč nemáš toho Mustanga? Kdy už budeš mít Mustanga? Ale úplně super. Jo, takže jsou i ti lidi, kteří se mnou sdílí tu radost a ten můj úspěch, za co jsem hrozně ráda. Měla jsi mezi přáteli nebo kolem sebe i lidi, kteří ti třeba řekli, že udělat to zásadní životní rozhodnutí je bláznovství, že jsi blázen? A jo, protože je to blbé, ale i moje nejlepší kamarádka si myslím, že za mnou hodně nestála, ale po těch 3 letech, více jak 3 letech, co fungují, tak pochopila, že jdu správným směrem a že vlastně vidí i na mě, jak je mi tady dobře, a co pro mě vlastně firma i ten biznis znamená, a že to má nějaký směr a cíl. Jo. Jste pořád nejlepší kamarádky? Jsme stále nejlepší kamarádky a sice já jsem ten její pohled nějakým způsobem respektovala, protože nemyslím si, že by to bylo tím, že by mi to nepřála. Zrovna ona ne. Bylo to spíš tím, že se bála, že je to pro mě v podstatě nějaký krok do neznáma, i když svoji ředitelku Katku znám dlouhá léta, tak i tak prostě myslím si, že to bylo od ní spíš ze strachu. OK, a řekni teda divákům, co teda byl ten krok, o kterém se tady bavíme. Co jsi vlastně udělala a jak ses rozhodla? No tak když jsem se rozhodla, že zkrátím vlastně úvazek v práci, tak to bylo vlastně po dlouhé době přemýšlení a polemizováním o tom, jak to vlastně bude potom, protože jsem nikdy předtím nepodnikala až tady a byla jsem zaměstnaná, pracovala jsem v laboratoři jako laborantka. No a proč jsem se tak už potom rozhodla? Protože pro mě Neo byla priorita a nechtěla jsem Neo vyřadit z kola ven v době, kdy jsem neměla čas, protože jsem řešila studium, řešila jsem vlastně i zaměstnání, kam nejde nepřijít. Tam prostě musím, ve škole taky jsem se musela učit chodit na zkoušky, takže něco muselo trošku z kola ven. A tím byl bohužel úvazek nebo poloviční úvazek v tom zdravotnictví, protože mě dávalo smysl to mít ten poloviční úvazek ve svém biznise a s tím, že budu víc flexibilní, budu mít více času a taky peněz. Samozřejmě výdělek si ovlivňuju sama. Měla jsi strach ten krok udělat? Strach jsem měla, ale lituju toho, že jsem to neudělala dřív. A všem, kdo se na tady ten krok chystá, tak doporučuji, aby neotáleli a udělali to dřív, protože jenom ztrácí čas. A jak se teda změnil tvůj život od chvíle, kdy ses rozhodla zkrátit úvazek v klasickém zaměstnání a věnovat více času vlastnímu podnikání? Život se mi změnil jenom částečně, protože stále do toho zaměstnání docházím, ale na druhou stranu dělám si vlastně více, kdy chci. Pokud dopoledne mám nějaké vyřizování nebo cokoliv, tak pracuji odpoledne, pracuji večer a dělám si to opravdu tak, jak já uznám za vhodné. Jo? Nebo pokud v rodině někdo něco potřebuje, dokážu si to přizpůsobit právě té rodině. A změnil se ti život i po finanční stránce?
Život po finanční stránce se mi změnil hodně zásadně, protože myslím si, že jak společnost ví, tak a ve zdravotnictví nebo konkrétně laboranti, a oni teda nejsou tak medializovaní, ale není tam to moc finančně dobře ohodnoceno. Takže finančně jsem si tím půl úvazkem, který vlastně mám v NEO, polepšila hodně, moc. Pamatuješ si svůj teda první větší výdělek? Pamatuju si ho, protože je to v celku nedávno, protože do té doby, než jsem zkrátila ten úvazek v laboratoři na polovinu, tak jsem ten biznis dělala, nechci říct, že náhodně, ale samozřejmě v menším tempu, protože, jak jsem říkala, studium, zaměstnání, člověk chce i mít nějaký čas s rodinou, sportuju, takže i sportu jsem chtěla věnovat nějaký čas. Mám 2 velké bílé psy, takže ty taky potřebují nějaký čas. Takže větší výdělek jsem vlastně pocítila až v době, kdy jsem zkrátila úvazek. A můžeš nám říct, čeho se ten tvůj první velký výdělek týkal? Hlavně produktu životního pojištění, protože ono je to takové, řekla bych, až srandovní, ale tím, že jsem zdravotník, tak k tomu zdraví mám velký vztah. A druhá věc, proč, tak je to taky to, že moje nadřízená je specialistkou životního pojištění, takže tam to bohužel nemá kam uhnout. Ale tím, že jsem jednak zdravotník, tak vím, co obnáší různé nemoci, vím, co to znamená být vážně nemocný. A s tím taky souvisí velké výdaje, které si lidé moc neumí ani představit a berou to v celku na lehkou váhu. Takže můj první velký výdělek byl z životního pojištění nebo z produktů životních pojištění. A s tím, že samozřejmě dělal se tam servis veškerých věcí, majetku, investice a vlastně všechno. Mhm. Zmínila jsi svoji nadřízenou, zdravíme Katku. A dá se teda říct, že společně s Kateřinou, která je u nás královna životního pojištění, tak je to ten směr, kterým se ty chceš ubírat a je to ten produkt, který ti nejvíce baví a zajímá? Ano, dá se to tak říct a je tomu tak. A samozřejmě chci taky být tou specialistkou stejně jako moje nadřízená na právě životní pojištění. A jak lidi ve zdravotnictví teda řeší svoje zajištění, svého bezpečí, svojí rodiny v rámci teda životního pojištění z tvojí zkušenosti? Tak je to v celku paradox, ale lidi ve zdravotnictví sice mají možnosti tím, že samozřejmě jsou tam kontakty na různé lékaře, specialisty, ale po tady té stránce zajištění jakožto pojištění, tak myslím si, že jsou k tomu poměrně hodně laxní a i když jsou to zdravotníci, tak myslím si, že si úplně nedokážou představit vlastně fakt, kdyby oni byli v té situaci, kdy mají to vážné onemocnění, tak co to pro ně znamená, co to pro ně znamená za výdaje, co to znamená pro jejich rodinu, kdy mám pocit, že lidi přemýšlí tak, že no tak když budu vážně nemocná, tak se přece o mě postará rodina. Samozřejmě, o každého se postará snad rodina, doufejme, ale třeba já osobně chci být pojištěná, chci mít to zajištění toho svého zdraví, jednak budu mít klidnější spaní, ale taky nechci zatěžovat celou svoji rodinu tím, že já jsem nemocná, že se o mě někdo musí starat, že vlastně potřebují klidně i 24-hodinovou péči. Jo, a to zatěžuje vlastně tu rodinu i tím způsobem, že třeba když není to zajištění, tak dejme tomu, moje mamka by třeba nemohla pracovat, jo, ale ona není stará natolik, aby jako šla třeba do důchodu, že jo, a nepracovala, takže ona taky potřebuje svůj příjem. Takže pak je ten problém v tom, že lidi se nedívají na to, že když by se stalo, tak co bude dál. Takže kovářova kobyla chodí bosa, protože zdravotníci si myslí, že se jim to prostě stát nemůže? Je to tak? Mám pocit, že tady to tvrzení sdílí spoustu lidí, i zdravotníků, nebo spíš doufají, že se teda nestane.
A na druhou stranu potom, když se stane, tak myslím si, že doufají, že mají jako kontakty v tom zdravotnictví, takže se někdo o ně postará, ale myslím si, že tam jsou na velkém omylu, protože finančně se o ně nikdo nepostará. Jo, vyřeším třeba nějaký zdravotní problém, to ano, ale ty finance jim nikdo nedá na tu léčbu. Tobě je 26, to jsme na začátku zmínili. Vnímáš to tak, že ten pohled, který máš tenhle jako zdravý pohled na tuhle problematiku, že ji mají stejně staří lidé okolo tebe i tví přátelé, nebo je to jinak? Nezdílím. Jako malá hrstka mých přátel sdílí takový pohled, ale to je bohužel asi způsobeno tím, že já jsem už profík, že jo, já to vidím z pohledu toho obchodníka, toho profesionála a taky i z pohledu zdravotníka, prostě mě jak se to tak pěkně proplétá dohromady, ale i spoustu přátel vidí to tak, že doufá, že se jim nikdy nic nestane, ale samozřejmě já už se snažím jim to trošku nastínit, co se může stát a jak by vlastně potom fungovali a dokážou to pochopit. Jak moc se ti daří tady o tom tématu si povídat se svými ať kolegy nebo třeba podobně starými přáteli? Tak snažím se je přesvědčit, aby přišli na rozum a měli to zajištění pro sebe a pro svoji rodinu, ale ne samozřejmě každého se podaří přesvědčit, aby teda tak učinili. Dobře, takže ty jsi mluvila o tom, že životní pojištění, tak ten produkt je něco, co tě baví, děláš to ráda, posouváš se v tom. Tak jak moc je těžké vlastně pro mladou ženu v tomhle biznise třeba při jednání s klientem tomu člověku ukázat, jak ten produkt funguje? Já mám pocit, že konkrétně pro mě to není problém, protože pokaždé, co jednám s těmi klienty, tak jim vlastně nastavují to životní pojištění vůči příjmům, vůči výdajům a když to těm lidem vysvětlím, proč to tak mají nastavené, protože lidi nechápou ty částky, které jsou tam nastavené, ale když znají tu hodnotu toho pojištění a vůči čemu je to tak nastavené, tak nestalo se mi, aby někdo s tím měl problém, nebo řekl, to je moc vysoký ta částka, nebo to je moc nízký ta částka. Ano, potom jsou třeba i lidi, kteří řeknou, no dobře, ale to si jako opravdu nemůžu dovolit. Tak pak už je nějaká společná domluva, kde budeme škrtat, no, aby jsme se dostali na nějakou nižší cenu. Škrtáš ty nebo klient? Škrtá klient, protože za mě je důležité, aby ten klient si uvědomil, co si na tom svým zdraví, v případě, že by se opravdu něco stalo, tak co si na tím svým zdraví škrtá, aby potom neřekl, no ale ty jsi mi to tam škrtla, jo, já to tam nemám kvůli tobě. Takže je to blbý, ale musí ten klient sám si říct, bohužel nemám možnost takového pojistného, takže musí si sám škrtnout a říct, co tam pro něho není až zase tak důležité. Zažila jsi už situaci, kdy produkt, který si v uvozovkách prodala, tomu člověku nějakým způsobem pomohl, že řešil pojistnou událost? Zažila jsem situaci, kdy s klienty už jsem řešila nějaké pojistné plnění vůči jejich zdraví, ale díky bohu to nebyly žádné fatální zdravotní vlastně komplikace nebo celkově jakoby závažné onemocnění. Ale i tak už jsem klientům pomohla vlastně hlásit ty pojistné události, řešit to s nimi a nemám vlastně klienta, který by byl ve finále s plněním nespokojen. Ale to samozřejmě se odvíjí taky od toho, pokud je dobře nastavená smlouva a pokud klient má dobré informace, protože nevědomost neomlouvá, tak pak není možné, aby neměl plnění. Vrátím se teď s dovolením ještě zpátky od produktu k člověku. Jak moc je těžké nebo naopak snadné pro tebe jako pro mladou ženu se v tomhle biznise pohybovat, ať vůči okolí nebo třeba přátelům nebo i těm kolegům v práci? Těžké je to dost, protože přece jen lidi si dělají velké předsudky nebo si řeknou, no je to další pojišťovačka, ale samozřejmě tak, jak
ne každý lékař je dobrý lékař, jak já říkám, tak a ne každý obchodník tady v tom odvětví, tady v tom biznise je dobrý jak nějaký jiný. Takže v každém odboru se najde člověk, který je dobrý v tom svém oboru, ale taky i takový člověk, který na to kašle a je mu víceméně jedno, co těm klientům sjedná. Byla někdy chvíle, kdy ses na to chtěla vykašlat? Kdy jsi to chtěla vzdát? Nebyla. Nebyla chvíle, na toto jsem vůbec nikdy nepomyslela tady v tom biznise, protože samozřejmě jsou chvíle, kdy ti něco trošku jako tady potápí, nebo klienti třeba, ale já bych řekla, že já mám příjemné klienty a rozumné klienty, ale samozřejmě taky stane se situace, kdy prostě není jednoduchá, ale ne, nikdy jsem neuvažovala nad tím, že bych to nedělala, že bych to přestala dělat. Právě naopak mám větší touhu dělat víc a víc a taky k tomu směřuji. Zeptám se teď pozitivně, jak vypadá tvůj ideální den? Můj ideální den asi takové klidnější ráno, snídaně s rodinou, protože s mamkou a se sestrama milujeme snídat a povídat si u toho káva. takže to je pro mě úplně taková srdcová záležitost. A vlastně potom třeba nějaký sport nebo nějaká třeba túra se psama, se sestrama oběma. A i když mladší sestra má 12 roku, ale i tak zvládá všechno to, co my v horách, takže ideální den opravdu s rodinou, se psama v horách a vlastně do večera. do večera takto a potom třeba zase opět povídání si s rodinou. Ty jsi několikrát změnila svoje 2 sestry. Jedna, jak jsi říkala, tak má 12 let, ta druhá je o maličko starší než ty, jestli to říkám správně. Vy máte takovou specialitu a já se na ní musím zeptat, protože je patrná z vašich sociálních sítí. Vy se velmi často oblékáte stejně, jako dvojčata, jako trojčata, což je běžné u, řekněme si, většinou jako malých dětí. Tak kde se to vzalo? Je to nějaká vaše hra, rodina? Není to hra, spíš asi od dětství nás maminka oblékala stejně, že jo, koupila to 2krát, i když sestra je o 3,5 roku starší a ta mladší je teda zase o 15 roku mladší, ale s tou starší sestrou prostě vždycky nás mamka oblékala víceméně stejně, třeba jenom barvu jinou. No a potom vlastně, když proběhlo pubertální období, tak jsme to tak jako neměli, ale jak jsme zase dospěli, tak vlastně jsou z nás nejlepší kamarádky se sestrou a tím, že máme stejný vkus na oblečení, tak vždycky třeba já jsem si něco koupila a ona, mně se to taky líbí, že? Mohla jsi to koupit 2krát. No a od té doby vlastně vzniklo, že jako, tak kup to 2krát, že? Takže potom jakoby situace taková, když jdu do obchodu, tak to nekupuju jenom jednou sobě, ale kupuju to 2krát a i té starší sestře. Ale samozřejmě tím, jak nás dorůstá i ta mladší sestra, tak už to nekupujeme 2krát, už je to prostě 3krát, ne 4krát, protože mamka, ať jako je ode mě samozřejmě starší, tak vypadá mladě a řekla bych, že můžeme nosit to stejné oblečení a tím, že mamka má taky stejný vkus, tak 4krát. Je něco, co tě dokáže opravdu naštvat? Ať v pracovním nebo v tom osobním životě? Ano, jsou věci, které mě dokážou opravdu naštvat, ale asi nejvíc mě dokáže naštvat lenost lidí. Lenost lidí, kdy si třeba neustále stěžují, že něco nemají, ve finále potom závidí tím nebo těm, kteří makají na sobě, makají prostě v práci a mají z toho výsledky a samozřejmě i tím pádem si třeba něco dopřejí, nějaké dovolené a podobně. Takže co mě dokáže naštvat, tak opravdu lidé, kteří jsou pohodlní a leniví a jenom vlastně vysírají ostatní, protože
nechcou ani pro to nic udělat. Oni by tak nejradši, kdyby jim to někdo dal na zlatém podnose, ale to se prostě nestane, takže tady toto mě asi štve, ale samozřejmě už s tím taky dokážu pracovat, protože to je v podstatě na denním pořádku od některých lidí. A je něco, čeho ty se bojíš? Máš z toho strach? Já se bojím svého neúspěchu. Já nemám strach z výšek, nemám strach z pavouků, z myší, z ničeho takového, ale z čeho jediného mám strach, tak je to z vlastního neúspěchu. A myslím si, že zatím se mi daří a všechno, co si v podstatě umanu, tak dokončím. A zatím úspěšně, takže snad to tak i bude pokračovat. A rovnou se tě zeptám, když se teda podíváš, uměla bys nějaký dalekohled, který by ti umožnil podívat se na sebe za 10 let, tak jak bys chtěla, aby vypadal tvůj život za 10 let? Tak za 10 let bych určitě už chtěla být mámou. To rozhodně, protože já jsem, ať to vypadá tak, že jsem pouze třeba jenom ambiciózní člověk, kariéristka, tak pro mě je nejdůležitější jako rodina, zdraví a samozřejmě potom nějaký biznis, kariéra. Ale za 10 let bych chtěla mít děti, chtěla bych mít dům, zabezpečení finanční, tak své zázemí a tak bych se asi chtěla vidět, s tím, že bych chtěla, abych se pořád jenom zdokonalovala, vzdělávala v tom oboru a byla tou specialistkou, kterou chci být třeba na to životní pojištění. Dobrá, jdeme úplně do finiše. Věřím, že bychom mohli povídat dlouho, ale třeba nám taky vybyde někdy na druhý díl. Tak já ti teď dám možnost vyslat jakoukoliv message, jakékoliv poselství divákům na druhé straně obrazovky. Já bych asi lidem nebo vám všem, kteří chcete začít třeba s podnikáním a bojíte se, tak bych chtěla doporučit, abyste se nebáli, protože člověk, který pracuje, nevzdává se a jde přes všechny ty překážky, tak nemůže neuspět, protože pokud pracuji a snažím se dělat všechno pro to, aby to fungovalo, tak to prostě vždycky půjde. A ono samozřejmě lidi vás budou odrazovat, budou třeba i hnusní, nebudou vám to přát, ale je potřeba si potom říct, jestli tady ti lidi, kteří vás zhazují, tak jestli jsou to opravdoví přátelé, protože i s tím biznisem nebo jakýmkoliv jiným biznisem se pojí to, že když potom něco chci, něco si buduji, tak když mi to nikdo nepřeje, tak se pozná, kdo je teda opravdový přítel a kdo při vás stojí i třeba v těch těžkých chvílích. Takže nevzdávat se, být důsledný a ono se to prostě podaří. Silná slova, upřímná. Nelo, já ti děkuju, že jsi ve svém nabitém programu našla čas a přišla na dnešní podcast. Tome, i já tobě děkuji, že jsi mě pozval do dnešního podcastu. A s vámi se taky loučím a děkuji, že jste s námi vydrželi až doteď, do konce. Děkujeme, sledujte nás, brzo se uvidíme znovu.